Školní sběr papíru patří mezi dlouholeté aktivity dětí ze základních škol a má přínos ve vzdělávání v oblasti třídění odpadů. V loňském školním roce se do sběru v Hradci Králové zapojilo 22 základních a mateřských škol. Hradecké služby od nich převzaly celkem 170 tun papíru. Školní sběr podporujeme z důvodu edukace žáků, aby si děti uvědomili, že odpady je potřeba třídit a že určité druhy odpadů mohou mít svoji hodnotu, takže se snažíme školám nabízet co možná nejvyšší výkupní cenu za jejich sběrový papír. První místo za loňský školní rok získala s 22 odevzdanými tunami papíru základní škola Sever. My hlavně musíme poděkovat právě rodičům, protože ty na tom mají vlastně největší zásluhu na tom sběru papíru, protože těm dětem pomáhají a vozejí ten papír do školy. Máme tady jednoznačný motivační systém, ty peníze vlastně z toho sběru se všechny vracejí vlastně třídám a těm dětem na konci školního roku se přispívá na výlety, na autobusy a na tyhle ty věci nebo akce. V soutěži je posuzováno celkové množství papíru, ale také počet žáků. Do školního sběru patří pouze noviny, časopisy a letáky. Vhodný není karton, lepenka, skartovaný kancelářský papír, smíšený papír, ani papír jakkoliv znečištěný nebo mastný. Soutěž ve sběru papíru pokračuje i ve školním roce 2022-2023. V případě dotazů ke školnímu sběru se obraťte na zákaznické centrum hradeckých služeb.